Ano, OK. Ten Dohanever je velmi nebezpečný pro těhotné, pro lidi s vysokými podpetkami a tak dále a tak dále. Takže velký racha. Dámy a páni, my začneme hrát pesičku, prečo je to tak v rychlejšom rytme. A keď to do mikrofonu odstartujem, že raz, dva, tři, teraz, tak sa obudíme armádu bojovníkov spoja, okej? Okay?